Zdravím vás u dalšího dílu mého pořadu dvojí metr a i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Dnes to bude o dění v poslanecké sněmovně, o změnách u penzijních produktů, o istambulské úmluvě. Ve dvojím metru to bude o vnitrostranické demokracii či o dovozu ruského plynu. No a samozřejmě vám také představím řád dvojího metru a jednotlivé nominace. Jdeme na to. Minule jsem vám představil řád dvojího metru. Bronzová, stříbrná a zlatá verze. Tentokrát se rád pochlubím, že už mám i samolepky. Jo, takhle vypadá ta bronzová. Reálně takhle vypadá stříbrná. A takhle vypadá zlatá, kterou jsem si tady nalepil ještě na svůj notebook. Tak, takže vidíte, jdeme s tím dál. Kdo bude mít zájem, napište mi, pošlu samolepku řádu dvojího metru. A proč o tom mluvím, že Začínám sbírat nominace na ten dvojí metr. Zatím mám v rychlosti řeknu, co jsem tak jako se za poslední dobu a budu tam dál přidávat z jednotlivých týdnů ty dvojí metry. Takže takové ty různé pohledy na protivládní demonstrace, kdy jednou to vadí, po druhé ne, na pokřikující lidi na setkání, jednou jsou to demokraté, po druhé žumpa, šibenice jednou vadí, po druhé se promlčí, obstrukce opozice, když je politik v televizní debatě sám. Jednou je to, že se bojí konfrontace, po druhé je to dramaturgie televize. Vládní kauzy dříve za ně museli politici ano, odstoupit, dneska dostávají žlutou kartu, informační vládní kampaň. Dříve to bylo kupování voličů za peníze na mých poplatníků, dneska je to osvěta pro občany. Kritizovat rozhodnutí soudu u Bečvy a Čapího hnízda to možné je, u ústavního soudu k mimořádné valorizaci to možné není. No a takových e, dalších dvojí metrů e, je tam víc, já je budu i nadále sbírat. Dneska přijám dva nové, které jsem vám řekl v úvodu a které podrobně rozeberu v patřičné rubrice. Kdyby vás tedy napadly nějaké dvojí metry, které zažíváte, tak mi ty typy pošlete zase do komentáře pod, pod to video e, a já nějak promyslím, jakým způsobem pak vymyslíme hlasování e, vás, diváků. Tak a my jdeme na aktuální dění, co se odehrálo v minulém týdnu. Kauza kolem e, Fialova, e, Fialové pražské záložny pokračuje. Zjistilo se, že kromě toho, že tam pan premiér měl téměř milion korun, které zapomněl uvést někde v přiznání, tak, že to je poněkud složitější, že je tam nějaký zajímavý kolotoč peněz, kdy institut premiéra Fialy, který se jmenuje mimo jiné tedy ten Think Tank Pravý břeh, tak dostával peníze od nadace New Direction, z Evropské unie a tu, tu zase sponzorovaly firmy napojené právě na majitele, majitele, firm, který se právě pohyboval v té pražské kampeličce, jo, v té dané kampeličce, kde měl premiér uložené peníze. Jinými slovy, on měl někde uložené peníze, tam se různě prapodivně točili peníze, že teď to šetří údajně že i ukrajinské, ukrajinské, bezpečnostní síly, že se něco ztratilo. Nicméně významný manažer této družstevní záložny měl, má svoje firmy, ty darovaly peníze nějaké nadaci, ta nadace zase přes vlastně ty evropské struktury vracela zpátky peníze Think tanku, Pravý břeh, kde se zase objevuje tedy premiér Jinými slovy je to takové zvláštní, toky, zvláštní toky peněz na to, že to je premiér a na to, že vlastně na začátku šlo jenom o to, že premiér zamlčel nebo zapomněl svůj téměř milionový podíl, tak je potom otázka ve vzduchu, jestli zapomněl a nebo to tam neuvedl schválně, Protože věděl, že to vyvolá další tyhle navazující, navazující otázky. Tady vidíte článek na seznamu, a tady je další článek: kauza Fialovi Kampeličky. Na záložnu měly být napojeni agenti i podezřelí dárce, jo, takže ono se to různě dál větví. Eh, tak, teďka aktuality z poslanecké sněmovny. Tady vám chci ukázat, jak jako příklady u zásadě jakoby nekontroverzních věcí, politicky nekontroverzních, jo, že to není třeba korespondenční volba jo, nebo něco takového. Vám chci ukázat, jak je vidět, když vláda chce, nebo vládní většina chce spolupracovat a kdy nechce jo, a jaký to má důsledky. A tady krásně uvidíte, že to opravdu je na nich, ne na opozici. Jo, že prostě, když ta vláda tu opozici do toho vtáhne, tak je z toho nějaký výsledek. Nemusí s tím úplně všichni souhlasit, ale někam to směřuje, má to nějaký smysl. Když naopak ne, tak se přešlapuje na místě. Takže ten příklad, kdy ta komunikace zafungovala, je redefinece znásilnění, což je bod, který jsme probírali minulý týden v poslanecké sněmovně kdy se tam předložil novela, vládní novela trestního zákoníku, Zjednodušeně ne znamená, ne, to znamená změna definice, kdy vymezení znásilnění v trestním zákonníku se změní ze silou vynuceného na nesouhlasný pohlavní styk. Proč o tom hovořím? Protože je to vlastně jakoby dohoda všech zástupců klubů. Za nás se tomu věnovala Táňa Malá, a musím říct, že minimálně rok oni debatovali, diskutovali, jakým způsobem to udělat, jaký je ten kompromis, aby to zároveň fungovalo, ale zároveň, aby se zase nepřešláplo někam na druhou stranu. Zároveň, ale aby jsme nevedli nekonečné debaty v poslanecké sněmovně, které by mohly být ponižující třeba i pro ty oběti. A takže vlastně Teď teprve bylo první čtení a přesto tam je nějaká generální jakoby dohoda. A v tom druhém čtení už se můžou dát pozměňovací návrhy nějaké detaily řešit. Takhle by to za mě mělo fungovat. A jak říkám, na začátku neměli všichni stejný názor. Opravdu, opravdu ne. Takže cílem je hledání elementární schody. A teď mám druhý příklad, kdy to naopak nefunguje. A to je to HHC. Tam naopak vláda odmítá tu debatu, přehlíží, a i přesto, že můj kolega Marek Novák, abyste viděli, že každý z poslanců ano, se něčemu věnuje, má nějakou svoji odbornost, nějaké své zaměření, tak on to navrhl na program čtyřikrát. Na program sněmovny čtyřikrát. Čtyřikrát neuspěl. Jo? A teď se pojďme podívat, jak se vlastně celá ta věc kolem HHC vyvíjela. Jo? Takže na začátku, jak jsem řekl, od ledna 2023, to je víc než před rokem, Marek Novák to navrhoval. Dokonce v půlce roku i ministerstvo zdravotnictví chtělo HHC a další látky na seznam zakázaných substancí zařadit. Jo, to bylo v červenci. Vláda to eh, ale zamítla. Nakonec muselo dojít k nějakým problémům, aby teprve teď vláda to eh, narychlo, eh, narychlo udělala. Kabinet se tak rozhodl po co v poslední době v nemocnicích po požití produktu z HHC skončili dospělí i děti. Přitom před zákonem varovala asociace adiktologů i národní protidrogový koordinátor Jindří Vobořil z ODS. Ale vláda se teďka takhle rychle najednou rozhodla. No a to je přesně, tady to krásně jakoby vidíte. Opoziční politik na něco upozorní, vláda buď má jiný názor, anebo nechtějí přenést vlastně tu iniciativu na někoho z opozice, kdo to jako objevil, kdo to jako vystřelil, tak se tomu brání. Pak to chce dokonce i jeden resort. ten nejdůležitější, že ho v to, z tohoto úhlu pohledu ministerstva zdravotnictví, přesto vláda s tím nic neudělá, pak dojde k nějakému průšvihu a pak se teprve vláda rozhodne. A teď se podívejte, jakým způsobem se k tomu stavěli piráti. Jo? A tady uvidíte, jak se krásně vyvíjí ten názor, tak, aby oni vždycky měli pocit, jako aby uspěli. Jo? Tady se ale jich nikdo na změnu názoru neptá, takže to bych taky mohl zařadil do dvojího metru. Protože když někdo za ano změní názor, byť ho třeba řekl před 15 lety, tak se všichni furt do kolečka ptají. Tady ho někdo změnil za rok, uvidíte. Takže Piráti ještě 12. července loňského roku napsali, tady máte tweet, Již dávno se ukázalo, že tupá prohibice není řešením. O tom se nám podařilo přesvědčit i naše koaliční partnery na dnešním jednání vlády. Kraton, Kratom ani HHC tak nebudou zarazeny mezi zakázané látky. Místo toho bude kladen důraz na větší ochranu dětí i dospělých uživatelů. Piráti, vidíte to tam? Tak. Teďka mezi tím si dáme takové odpočínkový, jaký odpočínkový článek z ECHR 24 z 10. srpna. 2023. Legální drogy jsou pas na české děti. A teď tam se dočtete, že Česko je jedinou jednou z mála zemí, která zatím nezakázala ani neza, ne, nezregulovala prodej HHC. Jo? Jedna z mála zemí. Střih. Teď se dostáváme do současnosti. A Piráti 7.2. minulý týden najednou říkají, že ten prostý zákaz nestačí, že je potřeba jako reagovat rychle. To je neuvěřitelný. Rozumíte, oni úplně otočí. Obecný zákaz produktů z HHC nepomůže. Už teď se objevují další deriváty. Platnost zákazu může přijít až v řádu týdnů, až měsíců a mezi tím se objeví další neproskoumané a velmi pravděpodobně nebezpečnější alternativy. Jaké je skutečné funkční a rychlé řešení, říkají Piráti. S týmem Národního protidrogového koordinátora a příslušnými orgány jsme vypracovali rychlé a účinné řešení. Státní zemědělská potravinářská inspekce může vydat opatření obecné povahy, díky němuž dojde k okamžitému, k okamžitému stažení těchto produktů z trhu. Ideálně hned příští týden je třeba vyjádření z čekáme 12.2., což je den, kdy já, kdy já tady teďka točím, točím tohleto video. No, tak. Takže nejdřív Piráti se chlubili, že díky jejich přístupu HHC není na seznamu zakázaných látek. A teďka navrhuje, aby ten zákaz byl rychlejší. Takže státní zemědělská a potravinářská inspekce má vydat Opatření obecné povahy, aby to šlo hned. No tak co vám mám na tohle říct? Má to tady i obrázkové vedle mě, černé na bílém. Tak, poslední část z těchto aktualit, jak jste u mě zvyklí od nového roku, změny v roce 2024. Pátá část nebo pátý díl, tentokrát se ty změny týkají silniční dopravy. Takže v rychlosti dálniční známka od 1. března zdraží na 2300 z 1500, nově přibude i denní známka. Rychlost na dálnicích bude zvýšena maximálně na 150 km, ale bude se to týkat pouze nějakých vybraných úseků. Nejde o plošné zvýšení této rychlosti na všech dálnicích. Jo, pozor. Trestné body pokuty. U nejzávažnějších přestupků bude nově platit pravidlo dvakrát a dost. Jinak zařízení pod vlivem alkoholu dostane řidič 6 bodů, mimo, teda teďka do posudu bylo 7, a pokuta, plus pokuta až do výše 25 000 korun. Maximální počet 6 bodů bude hrozit i za překročení rychlosti v obci o 40 km, mimo obec o 50 km. Dále závěs na železniční přejezd přes zákaz či jízdu na červenou. Tresty se zmírňují, naopak u bagatelních prohřešků. Reflexní vesty bude nově povinnost mít i v případě nouzového stání v obci. Řidičské oprávnění, to je velká novinka, řidič a, řídit auto je bude možné od 17 let, nicméně řidič pochopitelně musí absolvovat autoškolu, k tomu je však třeba rovněž dozor mentora. Ten musí být zapsán v, evidenci, v evidenční kartě řidiče, musí mít alespoň 10 let řidičský průkaz, nepřetržitou pětiletou řidičskou praxi, čisté bodové konto, má žádné ty body, jak jsem předtím tady říkal, a nesmí být pod vlivem alkoholu či drog. Řidičský průkaz na zkoušku, preventivní opatření pro začínající řidiče. Další změna: pokud v průběhu prvních dvou let od zisku řidičského oprávnění spáchá šestibodový přestupek nebo bude řidičský průkaz odebrán pro závažný přečin, bude muset tento řidič absolvovat opravně psychologickou přednášku a evaluační jízdy. Tolik tedy změny a my jdeme na ochranu spotřebitele a penzijní produkty. V letošním roce dojde ke změnám u penzijních produktů a k dalším pak bude docházet ještě v průběhu roku. To vám za chvilku ukážu a vlastně jsem o tom tady mluvil už několikrát. Zároveň bych chtěl připomenout, že vláda připravuje další reformu, další část reformy. Jo? Takže my už jsme se teďka bavili o tom penzijním doplňkovém spoření, připojištění, dřívá věc. Teďka připravuje Marian Jurečka další změny, mě na tom mrzí jenom jedna věc, že v návaznosti na to předchozí téma, tady v tomto opozice není vůbec vtažena. A přitom je to věc, která půjde do budoucna na několik volebních období, na několik generací dopředu a tady se dělají změny, a zase tady dopředu říkám, zase budeme postavit před hotovou věc. Já nerozumím tomu, proč to nemůže fungovat stejně jako u té redefinice znásilnění, nebo jako třeba u milostivého léta. Mimochodem, všimněte si, všechno vychází z ministerstva spravedlnosti. A je to o tom patřičném ministrovi, jestli vtáhne opozici nebo ne. Takže teď pojďme si aspoň v kostce představit, v kostce. Našel jsem tady článek, který popisuje nějaký návrh, Mariana Jurečky, který posílá do mezi rezortního připomínkového řízení, kde v průběhu roku se o tom budeme bavit. Nevím, jestli jsou to věci už tedy neměné, nebo ho bude zajímat nějaká zpětná vazba od opozice. Takže některé věci lidé, kteří dosáhnou věku 50 let, by měli s předstihem minimálně těch 15 let teda vědět, kdy bude nastavený jejich odchod do důchodu. V průměru on říká, že by ty vyměřované důchody mezi roky 2026 až 2036 měly v každém roce zvyšovat se v průměru o tisíc, o tisíc korun. Pak jsou tam některé věci, jestli se tam bude započítávat výchovné či ne. Každopádně v tom návrhu je, že bude postupně nahrazeno zavedením rodinného vyměřovacího základu. To bude ještě zajímavé, že si budou moc manželé navzájem, jak si jakoby vylepšit, vylepšit ten důchod. Otázka je, jestli se tam bude započítávat doba doktorantského studia, či ne, v návrhu je, že ano, ale pouze v rozsahu 80%. Změní se úplně ta minimální procentní výměra důchodu. Ta činí 770 korun, a v této výši je od roku 1996, a bude nahrazená údajně novým parametrem. Bude se jednat o 10 průměrné mzdy. A protože základní výměra důchodu činí 10 průměrné mzdy, tak dohromady to bude nově základní výměra spolu s tou procentní výměrou, bude činit 20 průměrné mzdy. To bude jakoby nový základ pro nový výpočet. No, každopádně si se podívejte se podívejte na ten článek, tam je i to, vlastně kterých věkových kategoriích se to dotkne, těch, kteří už se blíží k tomu důchodu, už ne, ale těch mladších, ano. Uvidíme, je to návrh, asi doufám, že dojde k nějakým změnám. S tím souvisí to, co už jako vláda schválila. Za mě retroaktivní změna, že lidem, kteří pobírají důchod, tak od prvního sedmý už nebudou dostávat státní příspěvek, když mají to penzíko. Což je za mě retroaktivní opatření, protože by to mělo platit od nových smluv. Nebo minimálně bych měl nechat dojet těch pět let, které to dneska je, bych to nazval zase vázací dobou, kdy pak ten senior si ty peníze může vybrat. No tak není, prostě není to tak, je to nepřijatelná za mě byť nepřímá retroaktivita, protože ten klient z toho systému nemůže odejít. Je to podobné jako u stavebního spoření, zase přes kopírák. A tady vidíte, že fakt jako nekecám, že se toho vlastně té reakce těch klientů bojí i ty penzijní fondy. Tady jsem našel článek na měšci, který vlastně popisuje, že ty penzijní společnosti chtějí ten státní příspěvek těm klientům dávat i přesto, že vlastně nebude dostávat od státu. Tam jde o to, aby prostě najednou ti lidé nevybrali prostě svoje peníze. Byť, jak jsem řekl, když by to bylo před těmi pěti lety, tak oni přijdou i o ty státní příspěvky za ty předchozí roky, což je za mě nepřijatelné. Takže tady, tady máte v tom článku příklady, za jakých podmínek a okolností budou vlastně připisovat ten státní příspěvek, i přesto, že už ten stát to hradit nebude. Jedna z těch podmínek je, že by měl aktivní smlouvu o DPS nebo, nebo, PP. Musí být příjemcem starobního důchodu v průběhu prvního 2024 až konec roku 2025. Musí mít na svém účtu minimálně půl milionu korun, které může i jednorázově doplatit. A tak dále. Podívejte se, je tam příklad, jak to funguje u penzíka. Komerční banky, Alianz, České spo, spořitelny, Generali a tak dále. A tak dále. To znamená, že ten trh jakoby nějakým způsobem se snaží na to zareagovat. Když jsme u těch věcí kolem penzijních produktů a u penzijní reformy, málo se zapomíná na to, že ten systém bude těžko udržitelný tím, že klesá porodnost. Takže to jsem si tady zase pro vás připravil, tuto, tenhle ten graf, kde vidíte, že opravdu od roku, řekněme, 2018 postupně a ten velký schod tam vidíte mezi roky 2021, 2022, 2022 2023 klesá porodnost. Od toho, když se to málem dotklo té hranice 120 tisíc, když se podíváte na ten graf, pak to kleslo na 110 000, na 100 tisíc v roce 2022, no a v roce 2023 na nějakých 92 000 narozených dětí, což je jeden z nejslabších ročníků v historii. Takže, a vypadá to, že ten pokles bude pokračovat i nadále. No tak ono to pak je těžké. To znamená, že Vláda a zodpovědní politici mají dělat nejenom tu penzijní reformu ve vztahu k tomu toku těch peněz, to jsou ty penzijní produkty, a to je to, o čem jsem mluvil do posud: kam kdo jak bude platit, kdo z toho bude něco mít, tak ale i to, aby v tom systému bylo víc lidí že jo, do budoucna. Takže musíte dělat i nějakou prorodinnou politiku. Jo? Takže to není jenom o těch číslech v té penzijní reformě a penzijních produktech, ale je to i o tom dělat pro rodinnou politiku. Tak tady, jak vidíte, tady v tomhle tom to zatím jde dolů. Zajímá mě docela vysvětlení, proč takhle diametrálně, nebo diametrálně, proč takhle razantně se snižuje ta, ta porodnost. Tady máte i článek z ČT24. Já to budu i nadále, nadále pozorovat a Nyní jdeme na politickou korektnost a Istanbulskou umluvu. Politická hyperkorektnost a Istanbulská umluva. Nekonečné téma. A zase uvidíte fantazii těch zastánců ratifikace, kteří i na vzdory číslům a faktům si, budou, si pojedou furt svoje. Tady došlo k zajímavé situaci. T-party.cz e, na Twitteru e, dali, nebo na x -ku dali tweet, od přijetí istambulské umluvy se za 10 let tří až 4 počet znásilní v Anglii a ve Velsu. Jen abyste věděli, o co nejrůznějším levičákům opravdu jde. A ty tam je tabulka, a tady, pardon, ty tam je graf, kde vidíte, jakoby tu šipku Velká Británie ratifikovala Istanbulskou umluvu. To tam vidíte někdy jako 2.12. A pak jak to jde nahoru. Na to reagoval Vojtěch, navrátil už známým argumentem, který jsem tady rozebíral: že to je názorná ukázka, že Istanbulská umluva funguje a oběti mají větší důvěru nahlašovat znásilnění. No, tak to jsem já říkal, že tenhle boj se nedá vlastně prohrát z jejich pohledu. Když by ta čísla šla dolů, tak istambulská umluva způsobila snížení počtu znásilnění. Když jde nahoru, tak než by přiznali, že to nemá vůbec žádný vliv, tak řeknou, že to je proto, že to se více nahlašuje. Jinými slovy, tam máte krásnou ukázku, že to nelze prohrát z jejich pohledu. To vůbec nemá cenu argumentovat. ať ta čísla jsou jakákoliv, tak je to vždycky úspěch. Tady ale došlo velmi zajímavé věci. Nebo navrátil, tady takhle reagoval na ten tweet té party, ale oni se spletli, protože Velká Británie ratifikovala to až v roce 2022. Takže tady přesto, že vlastně k tomu původním tweetu byla chyba, tak ten argument vlastně nemůže platit. Takže se to zase zpátky přesune, že e, že ta istambulská umluva i přesto všechno pomáhá, protože dobře, tak to není o nahlašování, ale je to o nějakým symbolu a zase se to posune někam jinam. V návaznosti na to použiju tweet senátora Zdenka Hraby, který říká, Tvrzení, že istambulská umluva pardon, pomáhá ženám, je lež, kterou lze jednoduše vyvrátit. To říkám soudobu. Ve Francii, kde umluvu ratifikovali před, mezi prvními před deseti lety, se za poslední deset let strojnásobil počet případů sexuálního násilí. To není o Velké Británii, to je o Francii. A vidíte, že to je úplně jedno, jestli jí mají a kdy ji ratifikovali. Francie mezi prvními, Velká Británie mezi posledními, ale je to úplně jedno. Ten trojnásobek je tam i tam. Tam je potřeba se ptát. U nás ne. Tam ano. V Německu se počet znásilnění a sexuálních útoků zvýšil od roku 2011 o 60%. V Dánsku zaznamenali téměř čtyřnásobný nárůst. No a pak jsem našel i nějaký takovýhle graf, který ukazuje, jak se na tom znásilnění podílejí jednotlivé národnosti. tam vidíte, Němci, cizinci, zahraniční. Uh, uprchlíci země z Afriky, Afričani, Afgánci, ty tam vidíte ty poměry. Jo? To znamená, že vlastně to je, a to jsou čísla z Německa, tam je podle mě zakopaný pes, ať už je to politicky nekorektní, korektní, jo? Je, jak chcete. A my se tady budeme furt hrát na ratifikace na to, že to zlepší. Vracím se zpátky na začátek. Vidíte, jak se tam to krásně propuje v jednom díle. Redefinice znásilnění. My měníme zákon bez ratifikace istambulského mluvu. Nepotřebujeme k tomu. A já jsem rád, že je na tom obecná schoda. A vůbec tomu nepotřebujeme nějaký poput zvnějšku. Takže za prvé, pojďme se dívat na ta fakta, na ta čísla, jak se to vyvíjí, a pojďme hledat příčiny a neschovávat se za Istanbulskou umluvu. A jak vidíte, v té iniciativě v poslanecké sněmovny jde to i bez Istanbulské umluvy. Takže tolik takový rozbor a my jdeme na slibované dva dvojí metry. První dvojí metr se týká vnitrostranické demokracie, voleb. Eh, Hnutí Ano mělo v sobotu sněm, eh, kde si zvolilo nové vedení. Eh, Staronovým předsedou byl Andrej Babiš zvolen, první místo předsedou Karel Havlíček a pak byly zvoleni čtyři místo předsedové. No, já jsem přesně věděl, že přijde ten dvojí metr, takže tentokrát jsem se velmi pečlivě připravil. Na co? Na to, že za prvé se bude vyčítat, že předseda a první místo předseda neměli proti kandidáty. To vám tady ukážu, že vám to rozbiju, protože to se děje běžně i u ostatních stran, vládních stran, pětikolečních stran. A pak pokud jde o procento zisku e, z, ze strany delegátů. Takže tady článek Andrej Babiš byl zvolen, nakonec získal 88 z 98 delegátů, což je 89,8%, necelých 90%, necelých 90%. Neměl proti kandidáta. Tak, teďka nejprve ty, ta, ta, kritika, kterou já jsem očekával a to upozornění před i po a pak, pak uvidíte, jak to rozbiju na molekuly. Takže před Lukáš Vlček, místo předseda Stan. Jo, nevím, proč se vůbec montuje do dění. Zajímavé je, že politici ano, nekomentují eh, volby uvnitř Stanu. Takže on napsal, kolik procent hlasů dnes získá Andrej Babiš od svých zaměstnanců ve volbě předsedy na sněmu hnutí. Ano, zaměstnanců ještě navíc si musel píchnout. A ty tam jsou varianty. 97,57%, 100%, 122,4%, 250, 85%. Hrozná legerace. Milion chvílek pro demokracii už po volbě. Překvapení se nekoná. Andrej Babiš pokračuje v roli předsedy hnutí. Nemít žádného protikandidáta svědčí buď o naprosté personální vyprázněnosti, nebo no, o neexistenci diskuse a názorových proudů ve straně. Ani jedno demokracii neprospívá. Poslední příklad. Jiří P., Tomu zase ale vadilo, že Andrej Babiš získal jenom těch 89,8 Takže napsal, bylo by zajímavé se dozvědět, jak vybrali na sněmu ano těch 10 delegátů, kteří hlasovali proti tomu, aby se Babiš stal znovu předsedou. Jinými slovy kritika za každou cenu. Kdyby Andrej Babiš měl 100 tak by řekli, že to je sekta, když má 90 a já pak ukážu, že to je méně než to měli předsedové jiných stran tak Jiří P.H. rozvádí teorii, že se našlo 10 dobrovolníků, kteří mu to jako nedali, aby to vypadalo na oko. Tak. No a já teďka, o čem jsem mluvil, já jsem si dal tu práci a podíval jsem se na sněmy, kongresy, sjezdy, jak se to jmenuje, všech ostatních vládních stran, aby jsme měli srovnání. Takže v ODS Petr Fiala neměl proti kandidáta poslední čtyři kongresy. A teďka ty zisky, jo? protože byl bez protikandidáta, stejně jako Andrej Babiš. V roce 2016 Získal 92,8 hlasů delegátů, v roce 2018 93,4 v roce 2020 93 A pozor, fanfára v dubnu 2022 má poslední kongres 100 hlasů, 510 hlasů z 510 platných. Tady to mám pro vás hezky i graficky. Vidíte, jak je to pěkný? 2.16, 18, 2020, 2022. Top 09. Markéta Pekarová Adamová neměla proti kandidáta v posledních dvou volbách. Předtím v roce 2018 Jiří Pospíšil byl také jeden jako jediný, proti, jako jediný, kandidát. Marketa Pekarová měla v roce 2021 92%. V roce 2023 loni 80%. Jiří Pospíšil měl 83% a připomenu, že v roce 2009 dostal Karel Schwarzenberg 163 ze 164 hlasů takže, přes, takže 99 a více procent. Stan, Pítra Kušán neměl proti kandidáta na posledních třech sjezdech, sněmech. A procento zisku? 2,19, 93%, 2,21 95,7% a v červenci v roce 2022, to je ten poslední, 98,3%. KDU ČSL, Marian Jurečka byl Jediným kandidátem v roce 2022 81%. Předtím měl proti kandidáty Jana Bartoška a Jana Horníčka. Piráti, ty měli vždycky, nějak, Ivan Bartoš měl vždycky nějakého proti kandidáta, musím férově říct. Na druhé straně, na druhé straně, kromě tedy roku 2018 získal 94,2%. Na druhé straně Ivan Bartoš je nejdéle sloužícím předsedou, protože on je tam od roku 2009 s dvěma přestávkami, kdy byl předseda Lukáš Černohorský dočasně. To znamená, že neplatí ani ta teze, ani ta teze že, e, e, že je Andrej Babiš tam od začátku 12 let, a že to je nejdéle. Jo, tak to nejdéle není. Připomenu mimochodem, že Petr Fiala je od roku 2014. Takže pokud jde o délku, je to srovnatelné. Pokud jde o to, jestli má nebo nemá mít protikandidáty, nemají je i jinde. Eh, pokud jde o procento, tak Andrej Babiš se svým ziskem 89,8 patří teďka spíš k těm nižším procentům zisku předsedy. I přesto všechno, samozřejmě na Twitteru, kromě těch věcí, které jsem tady četl na xku, tak tam jsem našel třeba i tohleto, což považuji za úplně přes čáru, šílený grafik, tady dal logo eh, Srb Kladivo, eh, nacist, nacistický symbol a potom logo hnutí ano do jednoho obrázku. Je to možné? Až půjdete k volbám, vzpomeňte si, jak vypadají volby v podání ano. Takže v podání ano, jakože to asi bylo nedemokratické. Dvě podobná uskupení u moce už byla a nepřineslo to nic dobrého. No, takže tady vedle mě ještě jako schrnutí uvidíte. Fakt jsem si dal tu práci. Že tady jsou od roku, zejména od roku 2000, všichni předsedové zvolení, za jednotlivé subjekty. Tady jsou procenta. Jo, to jsou ta čísla, běží to tady vedle mě. A na konci ten poslední sloupec, jestli mají nebo nemají protikandidáta. Ty, co mají protikandidáta, tak to vytučněné. Vidíte, že jsou to výjimky. Jinak kandidovali předsedové bez protikandidátu. Takže tady to je černé na bílém. Tak, takže to je jeden dvojí metr. Druhý dvojí metr a také ho dám do nominace samozřejmě. Není demokracie jako demokracie vnitrostranická. Druhý dvojmetr se týká e, ruského plynu a ropy a pro ruského směřování. Jo, takže tahle ta vláda říkala, že se odstřihla od ruského plynu a že proruští byla ta, proruská byla ta, pro předchozí vláda. Takže tady takovou grafiku jsem e, z lepší vlády. Vám tady nabídnu dvojitý agent, minister Sikela. Bez ruského plynu to zvládneme, říká. No a teď máte tam úryvky z článků. Za poslední dobou ruský plyn se vrací do Česka, je levnější a nikdo ho neumí zastavit. Dovoz ruského plynu prud se stoupil už činí přes 60% dodávek. EU zakázala dovoz ruské ropy, Česko ji ale kvůli výjimce vozí nejvíce za 11 let. Jo? Takže to je realita. To je realita. No a teď, jak na to reagoval pan ministr Sikela. Milá lepší vládo, zatímco já jsem nositelem řádu za zásluhu druhé třídy prezidenta Zelenského, vy jste si vysloužili jen tituly pro ruských bakterií a estebáckých slouhů Blahopřeji. Tady mimochodem krásně vidíte, jak se žije virtuální realita. My jsme proruští bakterie, což nějaká nálepka, a on je ten, co se odstřih od ruského plynu. A já vám tady říkám zase fakta, že toho ruského plynu a ruské ropy tady dovážíme nejvíc za poslední roky. Tak může být jiný dvojí metr? Jiný? Může být větší dvojí metr? Ne. Ministr Sikela ještě v červenci roku 2023 se chlubil, že se, že se mu podařilo zbavit se závislosti na dovozu ruského plynu. Máme za sebou první polovinu roku 2023, té citace. A kdybych měl říci, co mi za tu dobu v rámci mé agendy udělalo největší radost, rozhodně bych zmínil fakt, že jsme se po celou dobu dokázali obejít bez dovozu ruského plynu. Nevím o jiné evropské zemi, které by se to takhle rychle povedlo. Teď střih, teď jsme v lednu v únoru 2024 a podíl ruského plynu na importu do Česka vystřelil z té nuly, tedy proklamované na 62%. Takže a najednou zase je to o tom, že my nejsme cílová destinace, a že se to vlastně nedá poznat, a že to vlastně vládání nemůže ovlivnit, odkud to, eh, odkud to proudí a, a nemůže toho odlišit a tak, dále a tak dále. Takže bych navázal, abych tak vtipně ukončil ten dvojí metr eh, na chlubení pana ministra, že získal řád eh, za zásluhy druhé třídy prezidenta Zelenského, že mi to připomnělo řád. Eh, respektive rumburaka, dobrodružství čaroděje druhé kategorie, ne řád, ale druhá kategorie. Tady máte takovou i připomínku. A naopak pan ministr si ode mě vysloužil eh, nominaci do, na řád dvojího metru. Nikoliv na řád o zásluhy a my jdeme na poslední rubriku. No a abych zase propojil ty jednotlivé rubriky, tak se vrátím k té družstevní záložně, k té kampeličce e, pana premiéra. E, a našel jsem takový zajímavý tweet od Peťuliny Markvartové. Pan Benda má jasno, premiér prostě nemůže vědět, že dva roky poté, co spojí své finance s pochybnou záložnou, tak ona záložna začne prát špinavé peníze. Člověk by řekl i logický argument, jen škoda, že ti sami chtěli po paní Vildumecové, aby věděla, že svědek jejího manžela na svatbě za další čtyři roky začne spolupracovat s organizovaným zločinem hnutí stan. No, tím jsem chtěl říct, i to si v zásadě skoro říká o nominaci na dvojí metr, že zatímco u Jany, Vildumecové, u Jany Mračkové Vildumecové se argumentovalo, že musí odejít z té pozice, protože její manžel měl na svatbě za svědka někoho, kdo roky po té svatbě je z něčeho podezřelý, a nebyli jsme schopni to vysvětlit, jak to člověk může jako do budoucna vědět, tak se najednou tohle to ukazuje jako hlavní argument, jak Petr Fiala mohl vědět, co ta kampelička bude dělat, když tam měl peníze mezi roky 2015, 2020 a jak se to bude dál vyvíjet. No, jak jsem řekl na začátku, tam ty různé vazby a toky jsou jakoby podezřelé e, sami o sobě v průběhu celého času. Ale i kdybych bral že jsou to oddělené věci, to znamená jeho peníze tam a potom ty jiné aktivity, tak ale tady platí stejný argument. Ano, nemohl to vědět, co se bude dít za rok, za dva. Vlastně tak to nemohla vědět ani Jana Mračková, Veldumecová. A na tohle se nikdo jako ne, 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 nepohlížel na tohle. Takže všechny tyhle věci, jak vidíte, tak se té pěti koalici krásně vrací. Jo? Minulé to bylo, připomenu, kritika, když vždycky, když spouští nějaké ty IT projekty, jo, jak to kritizovali předtím, a teď jim to moc nevychází a hledají výmluvy, že svět není dokonalý. Takže tímhle s tou připomínkou bych se s vámi pro tentokrát rozloučil. Posílejte e, svoje typy e, a nominace na e, řád dvojího metru. Jo? A budu se zase těšit na vás příští týden. Mějte moc hezky.